Věhlasný americký varhaník Cameron Carpenter v Litoměřicích, jedinečný varhaní koncert v rámci druhého ročníku Mezinárodního hudebního festivalu Úštěk, proběhne v Litoměřickém domě kultury v úterý 6. června od 19 hodin. Extravagantní virtuos jednoznačně poří zažité představy o klasické hudbě a dobývá svět. Je prvním varhaníkem, který získal nominaci na cenu Grammy. Jako zázračné dítě začal hrát už ve 4 letech, v 11 interpretoval Bachův dobře temperovaný klavír a na střední škole upravil pro varhany více než 100 stěžejních děl, včetně Mahlerovy 5. symfonie. Koncert Camerona Carpentra se speciální slevou pro studenty v Litoměřickém domě kultury.